první pondělí každý měsíci máme takovou, řekl bych, společnou tělesnou přípravu. Každá jednotka má naspívaných několik svých druhů písní. Jak máme jednotky členěný na třeba na bojové jednotky zabezpečení, taky ten duch té písničky se v tom trošičku jako odráží. Jo. Dneska to bylo asi 8 km. Fakt je to pomalý, je to spíš o tom nastartovat se všichni dohromady z nového dne, zpravidla v pondělí a je to fakt jako spíš o té soudržnosti té jednotky. Dát se dohromady, strávit spolu zase nějaký čas, protože prostě dohromady takovým do počtu je toho hrozně málo.